zvýšení jednou z rozvojových lokalit města Brna a to sebou nese poměrně velké problémy. My se těmto problémům snažíme předcházet a proto již v minulosti byly pořízeno mnoho regulačních plánů. To, co je opakovaným problémem, je to, že magistrát města Brna, respektive odbor územního plánování, nespolupracuje a nyní nám zrušil územní studii regulační plán za Holcovou. Se zrušením regulačního plánu Holcova očekáváme, že se zhorší významně dopravní situace na křižovatce Holcova a celkově území bude nevyřešené. Tudíž divoká výstavba sebou přinese dopravní problémy, ať už na ulici Holcova či Letecká. My jsme bohužel nebyli vůbec upozorněni na to, že regulační plán Holcova byl zrušen. Dozvěděli jsme se to víceméně náhodou. Vyzvali jsme 10. dubna odboru zemního plánovi, aby nám tuto změnu vysvětlil a dodnes, to znamená už uplynula lhůta více jak 30 dní, jsme neobdrželi odpověď. Již v roce 2012, kdy jsme dělali debatu kolem územního plánu, tak jsme lidem v lokalitě slibovali, že se budeme zajímat především o dopravu, aby nedošlo k zahuštění. Nicméně zrušení této studie povede přesně k tomu, že se křižovatka na Holcové zahustí a vyvolá daleko větší komplikace než doposud.